V okamžiku, kdy můj vnuk pronesl svá první slova po 7 letech mlčení, jsem pochopila, že někdo v mé rodině si přeje, abych zmizela. Jmenuji se Margaret Hale. Je mi 67 let a žiji na klidné severní straně Austinu v Texasu, v malém domku, který jsem si před lety splatila díky pečlivé práci a ještě pečlivějšímu šetření. Nikdy jsem si nemyslela, že budu vyprávět příběh jako tento. V mém věku věříte, že překvapení patří mladým. Myslíte si, že nebezpečí se vždy ohlásí hlasitě. Chyba byla na mé straně v obou případech. Toho pondělního rána začal den jako každý jiný. Můj syn Daniel stál v příjezdové cestě, nakládal kufry do zadní části svého SUV, kontroloval hodinky, už z poloviny duchem pryč. Jeho manželka Claire se pohybovala poblíž, vždy perfektní, úsměv měla vycvičený, její hlas byl jemný tak, že nikdy úplně nedosáhl jejich očí. Odjížděli na týdenní retreat. Žádné pracovní telefonáty, žádný stres, jen oni dva a resort daleko od Austinu. A nechávali svého syna u mě. Noah měl 7 let, byl menší než jeho vrstevníci, měl tmavé oči, které nic nezapomněli, a oficiálně byl nemluvný od raného dětství. Doktoři používali výrazy jako omezená komunikace a vývojové zpoždění. V průběhu let se tato slova stala neotřesitelnými fakty, na která nikdo nepochyboval. Nikdo kromě mě. Ten chlapec mi byl nesmírně drahý. Starat se o něj mě sice vyčerpávalo, ale zároveň mi to dodávalo smysl do mých dní. Mlčení má tuto moc. Dělá vás pozornějšími. Umožňuje vám vnímat detaily, které jiní přehlížejí. Jsi si jistý, že zvládneš celý týden? Zeptal se Daniel, nepoprvé. Jeho tón nesl obavy, ale také úlevu. To je ten pocit, který lidé zažívají, když se odpovědnost předává dál. Vyrostla jsem tě sama po tvém otci, řekla jsem, zatáhla jsem si svetr blíže k tělu proti chladnému rannímu vzduchu. Zvládnu svého vnuka. Claire se přiblížila a položila malou krabičku na kuchyňskou linku, než odešli. Uvnitř byly pečlivě uspořádané sáčky s čajem, každý s nápisem v jejím úhledném písmu. Byly násměs na spánek a krevní tlak. Pij jeden každý večer. Pomáhá také s pamětí, řekla to lehce, sladce, jako by to byla nějaká laskavost. Poděkovala jsem jí, protože to je to, co slušné ženy dělají, i když něco uvnitř nich se nejasně napne. Noah stál tiše vedle mě, svíral roztřepený okraj svého oblíbeného deky. Když ho jeho rodiče objali na rozloučenou, nepodíval se na ně. Díval se na mě. Jeho prsty se vklouzly do mé ruky. Jeho stisk byl silnější než obvykle. Když auto konečně zmizelo za rohem, dům se změnil. Okamžitě jsem to pocítila. Vzduch se usadil. Napětí se uvolnilo. Teď jsme byli jen my dva. 7 dní, řekla jsem jemně Noahovi, když jsme se vrátili dovnitř. Jen ty a já, podíval se na mě, opravdu se na mě podíval. A na okamžik mezi námi něco přeběhlo. Vědomí, úmysl, skoro jako otázka čekající na to, aby byla položena. Pak se odvrátil, posadil se na podlahu a začal jako obvykle řadit své hračky. Říkala jsem si, že si to jen představuji. Brzy jsem se však měla dozvědět, že představivost s tím neměla nic společného. První hodiny ubíhaly tiše, jak jsem očekával. Noah seděl na koberci v obýváku a pečlivě uspořádával své hračky, zvířátka do přesných řad, pořád je přizpůsoboval, dokud mu to nepřišlo správné. Já jsem se mezitím snažil vyplnit křížovku u jídelního stolu, poslouchaje známé zvuky domu, který se usazoval. Bez Clarejných neustálých pokynů a připomínek se místo zdálo měkčí, skoro laskavější. Kolem 9:30 jsem se rozhodl udělat si čaj. Přišlo mi hloupé se mu vyhýbat. Claire by si všimla, kdybych se na krabičku celý týden ani nepodíval. Kromě toho jsem si říkal, že jsem paranoidní. Mohla být kontrolující, ale otrávit mě,
To by byl dramatický skok i pro moji představivost. Naplnil jsem konvici vodou a do svého oblíbeného hrnku vložil jeden z pečlivě označených čajových sáčků. Jak se voda ohřívala, vzduchem se vznášel jemný pach. Heřmánek, ano, ale také něco ostřejšího, medicinálního, jako v čekárně. Na chvíli jsem zaváhal. Stál jsem tam a zíral na páru, říkaje si, abych nebyl směšný. Věk dělá s podezřením zvláštní věci. Začínáte vidět nebezpečí tam, kde žádné není. A v tu chvíli jsem uslyšel pohyb za sebou. Nebylo to měkké šustění, na které jsem byl zvyklý, ale záměrné kroky. Pomalu, opatrně. Konvice se vypnula. Zvedl jsem ji, nalil vodu a pozoroval, jak se tekutina zbarvuje mnohem víc, než by heřmánek kdy měl. Pak přišel zvuk, který mi zastavil srdce. Babičko, bylo to tiché, skoro jako šepot, ale jasné, dokonale utvořené. Nepij ten čaj. Ruka mi poskočila. Hrnky se naklonil a horká tekutina se vylila na pult. Otočil jsem se tak rychle, že jsem málem ztratil rovnováhu. Noach stál ve dveřích. Díval se přímo na mě, ne kolem, ne dolů na podlahu. Na mě. Babičko, prosím, nepij to. Místnost se najednou zdála příliš malá. Vzduch byl příliš tenký. Uši mi hučely, jako bych se postavil příliš rychle, i když jsem se vůbec nepohnul. Noach, pokusil jsem se říct, ale můj hlas zněl slabě. Ty jsi právě promluvil. Přikývl. Jednoduchý pohyb, klidný, jako by to byla ta nejpřirozenější věc na světě. Kolena mi selhala a těžce jsem se posadil na židli u pultu. 7 let jsem si představoval jeho hlas, vysoký nebo nízký, jemný nebo drsný. Představoval jsem si první slova, první věty, okamžiky, které nikdy nepřišly. A teď se objevily všechny najednou, bez varování. Ty umíš mluvit? Zašeptal jsem. Ano, babičko. Jak dlouho? Díval se dolů na své ruce, kroutil látku své košile. Dlouho? Něco v mém hrudi prasklo. Radost se snažila vtrhnout dovnitř, ale strach se tam dostal první. Proč si to nikomu neřekl? Přistoupil blíž, jeho malá tvář byla napnutá něčím, co by žádné dítě nemělo nést, protože maminka říkala, že nesmím mluvit. Řekla, pokud budu mluvit, stanou se ti špatné věci. Ta slova dopadla pomalu, jedno za druhým, každé těžší než to předchozí. Podíval jsem se na hrnek na pultě, tmavý čaj tiše kouřil, jako by se nic nedělo. Srdce mi začalo bušit rychleji. Co tím myslíš, špatné věci, zlato? Noach polkl. Maminka dala něco do čaje. V kuchyni panovala tichá atmosféra, jen občas přerušená slabým tikáním hodin nad dřezem a pomalým kapáním čaje, který se rozléval po dlažbě. Všechny myšlenky se mi rozplývaly, když jsem se dívala na svého vnuka Noaha, který stál přede mnou a konečně se odvážil promluvit pravdu, kterou musel skrývat. Pochopila jsem, že ticho, které jsem považovala za jeho slabost, ve skutečnosti bylo jeho vězením. Na chvíli jsme oba mlčeli. Nevěděla jsem, co říct, a tak jsem jen zírala na rozbitý hrníček, který jsem si najednou uvědomila jako symbol křehkosti mého světa. Vzala jsem Noaha do náruče a objala ho. Byl teplý, skutečný, dýchal. Nešlo o iluzi ani sen, který by mi vnucoval věk nebo stres. Nikdy se nemusíš bát se mnou mluvit, řekla jsem, i když mi hlas tremuloval, a já se snažila, aby zněl pevně. Nikdy. Přiložil svou hlavu na mé rameno. Ze začátku byl stuhlý, ale pomalu se uvolnil. Chtěl jsem ti to říct už dřív, babičko, zašeptal. Mnohokrát. Ale máma sleduje všechno, sedla jsem si zpátky a podívala se na něj. Opravdu jsem se na něj podívala, ne jako na tichého chlapce, kterého si všichni mysleli, že znají, ale jako na někoho, kdo žil dvojí život ve vlastním domově.
Pověz mi to, řekla jsem. Pověz mi všechno. Teď máme čas. Přikývl a pomalu se nadechl, jako by se připravoval na něco těžkého. Máma mě naučila, jak se tvářit, začal. Když jsem byl malý, říkala, že doktoři mají rádi tiché děti. Že když promluvím, dají mi injekce, které bolí a způsobí, že budu spát celý den, cítila jsem, jak se mi žaludek svírá. Říkala, že tatínek by byl smutný. Že by si myslel, že jsem rozbitý. Naučil jsem se tedy nemluvit, když byli kolem jiní lidé. Zamrazilo mě při pomyšlení, že tohle nebyla disciplína, ale podmínění. Jak dlouho už umíš mluvit, Noe, zeptala jsem se. Chvíli přemýšlel. Od 3 let, možná dřív. Pamatuji si slova i předtím, ale to je, když jsem začal odpovídat jen v hlavě místo nahlas, 3 roky. Krátce jsem zavřela oči a představovala si batole, které se učí, že ticho je bezpečnější než pravda. Ví tvůj otec, že umíš mluvit, ptala jsem se. Noach zakrýval hlavou. Ne, vlastně ne. Někdy si myslím, že tuší, že je něco špatně. Ale máma mu říká, že jsem křehký. Že příliš velké změny by mi ublížily, s každou jeho větou se obraz jasněji vykresloval. Claire neovládala jen dům. Ovládala příběh, kterému všichni věřili o svém synovi. Slyším věci, pokračoval Noach. Když si myslí, že spím, dospělý mluví hlasitě v noci, zvedl oči k mým. Byly pevné, pozorující. Máma říká, že se zhoršuji. Že zapomínám věci a dělám špatná rozhodnutí. Říká, že brzy nebudu moci žít sám, vzpomínka se probudila. Clairejny jemné návrhy. Možná bys měl psát věci dolů. Možná je čas pomyslet na pomoc. Vždy jsem si myslela, že má dobré úmysly. Kdy začala dávat do mého čaje věci? Zeptala jsem se tiše. Noach se nezdržel a začal vyprávět. Bylo to asi před 2 lety, kdy jsem si poprvé uvědomila, že něco není v pořádku. Pamatuješ si, jak si pořád usínala na gauči, zeptal se. Jeho slova mi vrazila do srdce. V té době jsem začala zapomínat slova a máma mi říkala, že to je normální, že staří lidé pomalu mizí. Ale to, co jsem cítila, nebylo jen stárnutí. Byl to pocit, jako by mi někdo svíral žaludek. Ona drtí prášky, dodal Noach tiše. Dává je do čaje, abys je neviděla. Ruce jsem si svírala v klíně, jako bych se snažila zadržet bouři v sobě. Proč mi to teď říkáš, zeptala jsem se, i když jsem už tušila odpověď. Protože jsou pryč, odvětil. A protože včera jsem slyšel mámu na telefonu. Říkala, že tento týden musí být silnější a rychlejší, jeho pohled byl plný strachu. Babi, nechtěl jsem, abys zmizela. Pokoj se opět ponořil do nepříjemného ticha, ale tentokrát nebylo uklidňující. Bylo to ticho plné uvědomění. Můj vnuk nebyl sticha, protože by nemohl mluvit. On mlčel, protože se snažil přežít. Nepřišly mi slzy. Když jsem se na ten okamžik později vzpomněla, překvapilo mě to. Očekávala jsem pláč, třes, nějaký druh zhroucení. Místo toho na mě dopadla zvláštní klidnost, jakýsi mír, který přichází, když má strach konečně jasný tvar. Péče by byla chaotická, nevyrovnaná. To, co Noach popisoval, nebylo ani jedno. Bylo to promyšlené. Vyprázdnila jsem zkažený čaj do dřezu, rozbitou šálku jsem spláchla do koše a pomalu a úmyslně jsem utřela pult. Noach mě pozorně sledoval, jako by mě zkoušel, jestli se zhroutím. Claire by se z toho neměla uspokojení, ani v její nepřítomnosti. Pověz mi o tom telefonátu, řekla jsem, jakmile jsme se opět usadili u stolu. Noach si sklopil ruce, tak, jak to dělával, když se soustředil. Máma balila v ložnici. Myslela si, že si hraju s vláčky. Dala telefon na reproduktor, na chvíli se odmlčel, pak pokračoval,
slova opakoval s podivuhodnou přesností. Říkala, že trváš déle, než očekávala, že prášky fungují, ale nedost rychle, trochu se zasmála a dodala, tato cesta byla perfektní, protože nikdo se nebude ptát. Mé srdce se sevřelo. Řekla ještě něco. Říkala, že tentokrát udělala čaj silnější, dost na to, aby ses po několika dnech neprobudila. Řekla, tati, konečně budeš svobodný, ochutnala jsem to slovo, jako by bylo hořké na jazyku. Řekl ti něco tvůj otec, zeptala jsem se. Noach zaváhal. To mi řeklo víc než slova. Řekl, že ho to dělá nervózním, ptala se, jestli je to bezpečné. Máma mu řekla, že doktoři by to sváděli na tvůj věk a tvé srdce. Řekla, že muži vždy panikaří, než se něco stane. Zavřela jsem oči. Daniel se vždy vyhýbal konfliktům. I jako kluk dával přednost tichu před konfrontací. Claire to brzy pochopila. Ona mluvila, on ustupoval. S časem se ustupování proměnilo v povolení. To nebyla nehoda zanedbání. Byla to spolupráce ve strachu. Noach se na židli pohnul. Máma říká, že jsi tvrdohlavá, dodal tiše. Že pokud nespomalíš, všechno zničíš. Všechno, dům, úspory, budoucnost, to si představovala. Když se s Noahovým pohledem setkala, promluvila, až odejdeš, tatínek prodá náš dům a přestěhuje se blíž k její sestře. Už se podívala na pár míst online, v tu chvíli jsem ucítila, jak se v mém hrudníku začíná rozhořívat pomalu, ale jistě. Nebyla to divoká zlost, spíše něco stálého, něco, co mě vedlo. 2 roky jsem o sobě pochybovala, obvinovala své tělo, zpochybňovala svou mysl. Omlouvala jsem se za věci, které jsem nikdy nezapomněla, přijímala pomoc, kterou jsem nepotřebovala. Všechno to proto, že někdo usoudil, že můj život je nepohodlný. Nikdy to nebylo o péči o mé zdraví, řekla jsem nahlas, spíše pro sebe než pro Noaha. Bylo to o kontrole, Noach přikývl. Má ráda, když lidé dělají, co říká. Podívala jsem se na něj, opravdu se na něj podívala. Byl to chlapec, který se naučil vzorce, které dospělí odmítali vidět. Dítě, které rozpoznalo, že ticho může být obranným štítem. Vybrala si tento týden z nějakého důvodu, pokračovala jsem. Žádní svědci, žádné přerušování, nikdo, kdo by se na mě díval, Noahova řeč se stišila. Říkala, že pokud se něco stane, tatínek bude příliš smutný na to, aby myslel jasně. Že smutek způsobuje, že lidé podepisují věci, aniž by je přečetli, to bylo ono. Poslední dílek skládačky, který zapadl na své místo. Claire nepřipravila jen mou smrt. Naplánovala i to, co přijde poté. Papírování, peníze, příběh, který si všichni řeknou, aby mohli usnout v noci. Natáhla jsem ruku přes stůl a vzala Noahovi dlaně do svých. Poslouchej mě velmi pozorně, řekla jsem. Udělal si naprosto správnou věc. Zachránil si mi život, jeho oči se naplnily slzami, ale neplakal. Co teď bude, zeptal se. Narovnala jsem se, cítila, jak se něco v mém nitru zamyká na svém místě. Teď přestaneme předstírat, že jsem jediná, kdo je v nebezpečí. Protože pokud mě ona dokáže umlčet, řekla jsem pomalu, nikdy nepřestane využívat i tvé ticho. A tentokrát se nenecháme jen tak tiše zmizet. Čekali jsme až do pozdního odpoledne. Nevím proč. Možná část mě stále doufala, že se pletu. Možná jsem potřebovala denní světlo, abych čelila tomu, co přijde dál. Noach seděl vedle mě na pohovce, opět sticha vždy, když venku projelo auto, jeho tělo se přirozeně vracelo do role, kterou hrálo většinu jeho života. Když dům stichl, postavil se. Babičko, řekl tiše. Teď, když nikdo nekouká, je něco, co potřebuješ vidět, můj žaludek se sevřel. Co to je, máma má v mém pokoji papíry, to už samo o sobě bylo zvláštní. Claire nesnášela nepořádek.
Nesnášela, když se věci nechávaly tam, kde neměly být. Představa, že něco skrývá v dětském pokoji, znamenala, že věřila, že je to nejbezpečnější místo v domě. Myslí si, že neumím číst, dodal Noach. A myslí si, že se nikdo nikdy nedívá pod mou postel. Pomalu jsme šli nahoru. Každý krok zněl hlasitěji, než by měl, jako by dům sám naslouchal. Noahův pokoj byl malý a uklizený, příliš uklizený pro 7letého chlapce. Hračky byly srovnané, nerozházené. Povlečení bylo hladké, pevně zaškrcené v rozích. Klekla jsem si a pod postelí jsem našla tenký kartonový box. V jeho útrobách byl manilový obal, silný a těžký. Ruce mi tremolily, když jsem ho otevřela a posadila se na okraj postele. Noach se ke mně přiblížil, blízko, ale bez dotyku, jako by se připravoval na něco těžkého. První stránka byla vytištěná z lékařské webové stránky. Ranní příznaky kognitivního úpadku u starších dospělých. Několik částí bylo zvýrazněných. Výpadky paměti, zvýšená únava, zmatenost, změny osobnosti. Stěžka jsem polkla. Další stránka pojednávala o interakcích léků u starších pacientů, sedativech, lécích na tlak, varování o kumulativních účincích. Čím víc jsem četla, tím víc jsem cítila chlad. Třetí stránka byla ještě horší. Jak se postarat o starší příbuzné, když se nezávislé bydlení stává nebezpečným. Vedle určitých odstavců byly ručně psané poznámky. Vyhýbejte se konfrontaci. Dokumentujte změny chování. Ovládejte příjem léků. Postupná závislost je klíčová. Sotva jsem mohla dýchat. Pak jsem narazila na poslední část složky. Uspořádaná stránka zápisníku, datované zápisy psané pečlivě a metodicky. Můj podpis, 12. ledna, zvýšení dávky, mírná zmatenost. 3. března, usnula jsem uprostřed konverzace. Žádný odpor. 18. května, ptala jsem se na finance, přesměrování fungovalo. V srpnu 7 sousedů komentovalo úpadek. Buďte bdělí. 2. října, urychlete plán během cestovního okna. Můj zrak se zamlžil. To nebylo o starosti. To bylo o experimentování. Na dně stránky byla podtržena jedna poslední věta. Očekávaný výsledek do 72 hodin po zvýšení příjmu. Žádné jméno, žádné emoce, jen jistota. Stiskla jsem papír k hrudi a zavřela oči. Na chvíli jsem pocítila tíhu každého dne, kdy jsem o sobě pochybovala. Každé omluvy za to, že jsem unavená. Každý okamžik, kdy jsem se snažila smát svému vlastnímu strachu. Noach mě pozoroval, jeho tvář byla bledá, ale pevná. Kontroluje to občas, řekl. Když je složka přesunuta, všimne si toho. Zhluboka jsem se nadechla a donutila se přemýšlet. Vrátíme to přesně tam, kde to bylo, řekla jsem. Přesně. Okamžitě přikývl. Vím jak. Vrátili jsme složku na místo, zasunuli krabici zpět pod postel, uhladili deku přesně tak, jak byla. Noach upravil hračky, dokud nebyly dokonalé. Pak jsme šli zpět dolů. V kuchyni slunce svítilo na podlahu, teplé a obyčejné. Opřela jsem se o pult, náhle vyčerpaná. Ne ze slabosti, ale z jasnosti. Nečekali na to, až se zhorším. Oni to dávali do pohybu. Podívala jsem se na svého vnuka, tohoto statečného, tichého svědka zločinu, který se odvíjel přímo před námi. Děkuji, že mi věříš, řekla jsem tiše. Pohlédl mi do očí. Věřil jsi mi. A to byl moment, kdy jsem si uvědomila, že to bylo jediné, na co Claire nikdy nepomyslela, protože teď jsem měla důkaz a už jsem nebyla sama. Tu noc jsem nespala. Ležela jsem v posteli a poslouchala, jak dům dýchá.
Každé vrznutí a vzdychnutí najednou znělo záměrně. 2 roky tohle místo bylo mým domovem. Teď se zdálo být jevištěm, na kterém jsem nevědomky hrála roli, kterou mi Claire přidělila. Zmatená stará žena, vybledlá matka, překážka, která se tiše odstraňuje. Do rána se strach proměnil v odhodlání. Pokud si Claire myslela, že se zhoršuji, pak přesně to jsem jí dovolila vidět. V 9 hodin jsem se pohybovala pomaleji, než bylo nutné. Když jsem nalévala kávu, nechala jsem své ruce třást se jen trochu. Když jsem mluvila se sousedem, který mi zamával přes ulici, opakovala jsem se. Když zazvonil telefon a byl to Daniel, který se zajímal, jak se mám na resortu, nechala jsem svůj hlas znít unaveně. Zníš vyčerpaně, mami, řekl. Usmála jsem se do telefonu. Asi jsem se moc nevyspala, vzniklo ticho. Do vzduchu se vkradl pocit úlevy, neobavy. To ráno, co Daniel zavěsil, jsem udělala svůj první telefonát. Ne na policii. Ještě ne. Zavolala jsem svému právníkovi. Jmenoval se Richard Levenson. Už před lety se postaral o mé plánování majetku po smrti mého manžela. Věděl, jak jsem precizní, jak jsem opatrná, jak jsem nezávislá. Když slyšel můj hlas, na okamžik zaváhal. Margaret, řekl jemně, cítíš se v pořádku, to mi samo o sobě řeklo vše. Příběh, který Claire vyprávěla světu, už začínal účinkovat. Dnes se potřebuji s tebou setkat, řekla jsem soukromně. A potřebuji doporučení na lékaře, kterému důvěřuješ, opět následovalo ticho. Poté se jeho hlas změnil. Budu připraven za hodinu. Noahovi jsem řekla, co plánujeme. Pečlivě poslouchal, přikyvoval jako někdo daleko starší než 7letý kluk. Před ostatními. Zůstaň přesně takový, připomněla jsem mu. Tiše, bez slov. Pomalu vydechl. Vím, že to zvládnu. A já budu vystupovat slabší, zapomnětlivá, spolupracující. Když jsme dorazili do Richardovy kanceláře, mé ruce se opravdu třásly, a to ne kvůli věku, ale z adrenalinu. Doktor, kterého mi toho odpoledne poslal, byl důkladný. Bez rodiny přítomné, bez Claire, bez Daniela. Krevní testy, kognitivní zkoušky, otázky navržené tak, aby odhalily skutečné zhoršení. Všechny jsem je zvládla. Ale něco jiného se jasně objevilo. Dlouhodobé užívání sedativ, nízká dávka, kumulativní, dost na to, aby zpomalilo reakční čas a paměť, dost na to, aby zmátlo, dost na to, aby zdravá žena vypadala křehce. Doktor se na mě pečlivě podíval. Někdo tě dlouhodobě medikoval bez tvého vědomí, řekl. Přikývla jsem. Už jsem to věděla. Když jsem se vrátila domů, mé ruce byly poprvé za měsíce klidné. Richard mi toho večera zavolal. Tohle je vážné, Margaret. Kriminální. A také je ohrožené dítě, to bylo to slovo, které jsem potřebovala slyšet. Ohrožení. Nejen mě. Noah, začali jsme všechno dokumentovat. Čajové sáčky, časovou osu, lékařské záznamy, složku pod postelí. Fotografovala jsem důkazy a uchovávala kopie na místech, kde by je Claire nikdy nemohla najít. Po celou dobu jsem pokračovala v představení. Když Daniel znovu zavolal, zapomněla jsem, který je den. Když mi Claire poslala zprávu, jestli pijí čaj, odpověděla jsem, že mi pomáhá spát tak hluboce, že si sotva pamatuji své sny. Poslala zpět usměvavou tvář. Toho večera seděl Noah naproti mě u stolu, šeptal, když jsme plánovali naše další kroky. Brzy se vrátí, řekl. Přikývla jsem. Ano, a až se vrátí, bude si myslet, že už vyhrála. Natáhla jsem ruku a stiskla mu ruku, ale tentokrát jsme byli připraveni čekat. Na počátku to vypadalo jako běžný čtvrtek odpoledne, ale já jsem věděla, že se něco zásadního chystá.
Když jsem uslyšela auto výjíždět do příjezdové cesty, v mých žilách se rozlila směs nervozity a očekávání. Noah vedle mě stuhl, jeho obvyklá maska tichosti se opět nasadila, jako by ji nosil příliš dlouho. Nechala jsem svá ramena sklouznout dolů a zpomalila slova, abych vypadala nejistě. Jako první vešla Claire. Vypadala odpočatě, slunce ji hřálo na tváři a její úsměv byl bez námahy tak důvěryhodný, že lidé jí okamžitě věřili. Prošla kuchyní, krátce se podívala na pult a její pohled rychle sklouzl k boxu s čajem. V jejich očích jsem zahlédla zamyšlení, tichou kontrolu. Pamatuješ si na svůj čaj každý večer, Margarete? Ptala se lehce. Většinou ano, odpověděla jsem, třením si spánku. Pomáhá mi to. Teď spím mnohem víc. Její úsměv se rozšířil. Pak přišel Daniel, unavený, ale uvolněný. Objímal mě, jeho náruč trvala o něco déle než obvykle, jako by chtěl něco potvrdit. Vypadáš bledě, mami, řekl. To se stává, odpověděla jsem. V mém věku. Clarin telefon se ozval a ona ho zkontrolovala, pak vzhlédla. Jo, než zapomenu, řekla nevzrušeně, máme zítra schůzku, specialistu, jen pro jistotu. Přikývla jsem. Samozřejmě. Téhož večera, když šli spát, přišel Richardův poslední telefonát. Všechno bylo připraveno. Ráno Claire očekávala kontrolu, ale to, co ji překvapilo, byl zvuk klepání na dveře. Stáli tam dva lidé, lékař, kterého neznala, a žena z úřadu pro ochranu dětí. Clarin úsměv na okamžik zmizel. Je něco špatně? Zeptala se. Lékař promluvil klidně, potřebujeme si s Margaret promluvit o samotě. Claire se nervózně podívala na Daniela, který vypadal zmateně a neklidně. Pomalu jsem vstala. Ruce mi netřásly. A pak Noah udělal něco, co Claire vůbec nečekala. Mohu mluvit, řekl. Místnost stichla. Claire se otočila tak rychle, že málem upustila telefon. Daniel zíral na svého syna, jako by ho viděl poprvé. Noah se vydal do středu místnosti. Jeho hlas byl stabilní a jasný. Maminka mi řekla, abych předstíral. Řekla, že pokud budu mluvit, babička zmizí. Řekla, že mi nikdo neuvěří. Ticho padlo jako těžká clona. Pracovnice úřadu pro ochranu dětí si klekla k Noahovi. Můžeš mi říct víc? Zeptala se. Přikývl. A pak začal vyprávět. O pilulkách, čaji, hrozbách, o nocích, kdy naslouchal, o složce pod postelí. Nespěchal. Neplakal. Mluvil jako někdo, kdo dlouho čekal, až bude vyslyšen. Claire pak začala křičet. Nebyly to výčitky, ale vztek. On je zmatený. Nerozumí tomu, co říká. Lékař se k ní otočil. Už jsme zhodnotili důkazy. Danielova tvář zbledla, když pravda konečně zakotvila. Pokusil se promluvit, ale slova mu uvízla v krku a nakonec se sesunul do židle. Tohle jsem nechtěl, zašeptal. Nikdo mu neodpověděl. Claire byla do hodiny vyvedena. Daniel zůstal s papíry, otázkami a realitou, které už nemohl uniknout. Noah seděl vedle mě, opět tichý, jeho ruka teplá v té mé. Poprvé od našeho setkání byl konečně vyslyšen. Ne proto, že by byl hlasitý, ale protože pravda už neměla kam uniknout. Dům znovu utichl, jakmile odešli. Nešlo o tíživé ticho, které se tlačí na uši, ale o jemnější klid, který připomínal otevřený prostor. Možnost. Noah seděl u kuchyňského stolu, houpal nohama a sledoval, jak sluneční paprsky pomalu tančí po podlaze. Nikdo ho teď nesledoval. Nikdo ho neměřil. Mluvil, kdy chtěl. A to samo o sobě připadalo jako zázrak. V týdnech, které následovaly, se život opatrně uspořádal kousek po kousku.
Noach nejprve zůstal se mnou jen na dočasnou dobu, ale brzy se stal mým stálým společníkem. Specialisté potvrdili to, co jsem už dávno tušil. Nebyl nemluvný. Byl hluboce inteligentní, traumatizovaný, zmlklý pod náporem okolností. S řádnou podporou však jeho slova přicházela každý den snáze. Někdy vycházela v návalech, jindy pomalu, ale vždy upřímně. Co se týče mě, mlha se úplně rozptýlila. Bez sedativ se mé myšlenky vyjasnily. Probudil jsem se odpočatý. Pamětlil jsem si jména, data a malé radosti, o kterých jsem si myslel, že mi je stáří vzalo. Ukázalo se, že moje mysl nikdy nesklamala. Byla pohřbena. Právní řízení pokračovala tiše. Claire čelila obviněním za otravu a zneužívání dítěte. Daniel přišel o péči, ne proto, že by byl krutý, ale proto, že si vybral strach místo ochrany. Tato pravda ho bolelo víc než jakýkoliv trest. Aktualizoval jsem svoji závěť, zabezpečil své účty a nastavil každou ochranu, abych zajistil, že nikdo nebude moci mluvit mým jménem bez mého souhlasu. Ale skutečné uzdravení nepřišlo z papírování. Přicházelo večer. Noach a já jsme seděli u stolu, dělali domácí úkoly, mluvili o dinosaurech a vesmíru a o otázkách, které v sobě nosil roky. Někdy se zastavil uprostřed věty, překvapený vlastním hlasem. Teď se mi mluví dobře, řekl mi jednou. Usmál jsem se. Mně také. Ticho bylo v naší rodině používané jako zbraň, způsob, jak vymazat, kontrolovat a bezhlučně nechat zmizet nepohodlné lidi. Ale ticho může být prolomeno. A když se to stane, nešepotá. Říká pravdu. Z této příběhu si odnáším 5 životních ponaučení. První, ticho neznamená slabost. Druhé, kontrola se často skrývá za laskavostí. Třetí, děti vidí a chápou mnohem víc, než si myslíme. Čtvrté, důvěřuj svým instinktům, i když je ostatní bagatelizují. Páté, říct pravdu ve správný moment může zachránit životy. Pokud jste se mnou vydrželi až do konce, děkuji. Jaké poučení jste si z tohoto příběhu odnesli? A z jakého města mě sledujete? Prosím, dejte like, sdílejte a komentujte, aby se tento příběh dostal k těm, kteří potřebují slyšet.